Blíží se Vánoce a proto jsme pro vás na e-shop touchgear.cz nahodili poslední kusy nevyzvednutých objednávek první kolekce mého merče Allies are enemies v podobě speciálních vánočních balíčků za výhodnou cenu. Máte na výběr ze tří balíčků, kde mimo triček a mikiny naleznete také pět párů návleků na prsty a jeden popsocket touchgear. Udělejte sobě nebo svým blízkým radost pod stromečkem na www.touchgear.cz pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na to, co nalezeme v prvním týdnu Vánoční aukce. V následujících dnech můžete čekat videka a streamy taky na tady toho fešáka, na nový vánoční stroj StrvK, který je velmi zajímavý a sám s ním potřebuje ještě trošičku se zžít a nazbírat nějaký pěkný bitvy, než vám tady o tom tanku něco řeknu. Každý dneska se podíváme na vánoční aukci, která nám už svítí tady v garáži. Spíše tady, že tu bude 8 dní, ale jde o to, že se ten obsah té aukce dvakrát nebo třikrát vymění, takže nejen, nebo, takže ne, že to končí za sedm dní, potom by, aspoň to tak vždycky bylo, leda, že by to letos bylo jinak, což pochybuju, potom by se tam měly tanky vyměnit. Je tady jenom proklik, ta aukce jako taková se odehrává na oficiálních stránkách, samozřejmě, v Wargamingu, tady si můžeme přečíst nějaký informace, a samozřejmě ten rozpis tanků jako takovej tady nalezneme. Možná by bylo ještě dobrý zmínit, jak tady ta aukce funguje. Ta aukce funguje tak, že máte tady daný tanky, kterých je jenom určitý počet, takže v momentě, kdy se ty tanky vyprodají, máte smůlu, proto je radno nezahálet a radši koupit tank dráž, než se potom probudit a zjistit, že je ten tank vyprodaný. ta aukce funguje tak, že je nějaká vyvolávací cena, a vždycky jednou za 24 hodin ta cena dropne o danou částku u osmiček, to je o 500 goldů, u o, vyšších týrů to je potom samozřejmě o víc goldů, tam je to 1250. Takže to nebudu dál protahovat a projedeme si každý ten stroj, řeknu vám o, nějaký pár nějakých základních informací k němu, jestli se vyplatí nebo ne. Takže máme tady Mejda. 7 je čínský light, který disponuje naprosto skvělou pohyblivostí, o, velmi velkým DPMkem, pokud o, máte rádi low teary, uh, nebo chcete jenom nějaký, jak já říkám, sranda tank, uh, možná vypnu webku. Ně, pokud chcete nějaký srandatančík tančík, uh, občas třeba s někým do včetně četě, uh, je ten mate, dvou maidů celkem zajímavý. Za po tisíce goldů asi v zásadě proč ne. Jestři Defender, Uh, je strojka osazená zásobníkovým dílem s lovatánským interklipem pravděpodobně většina z vás tenhle ten stroj zná myslím si, že tenhle ten stroj není nějak úplně moc dobrý uh, za 8,5k goldů asi bych si počkal myslím si, že uh, poměr uh, jako cena výkon uh, není ještě jako dostatečná a nevím, jestli celkově můžu tu e Defender doporučit jsou tady hrozně lepší tanky uh, T26E5 a.k.a. Sheriff Tohle to je celkem zajímavá osmičková hevina. Je to takový. Jinak. Je to takový metko v hevině. Máte 240 alfu, to znamená nízkou alfu, vysoký dpmko, celkem OK pohyblivost, velmi dobrý pancíř na vrchním plátu a na věži, takže samozřejmě Haldown je váš největší přítel. A tenhle ten stroj je o 2000 levnější než Defender. Myslím si, že je i lepší než Defender. Takže šerifa já můžu pravděpodobně doporučit. 252 účko, účko uh, v podstatě je sedmice na osmičce, stroj, který má velmi dobrý armor, ten armor má kolikrát uh, jako problém, ten armor mají kolikrát problém, protože třeba i devítky, hodně to trolí, na boku Space armor, uh, vana pod velkým úhlem, taky to trolí. Výborný armor, dělal se 420 alfou, bohužel velmi špatný gunhandling a celkem dlouhý reload. Já ten stroj kvůli tomu špatným jou nemám moc rád, ale overall je to velmi dobrá osmičková hevina. Za 8,5 goldů, asi why not, myslím si, že to bude stroj, který se bude prodávat celkem rychle, takže účko uh, můžu nejspíš doporučit. SU-130 PM, uh, tohle je v podstatě taková sovětská verze Škorpiona, uh, TDčko s otočnou větší jenom do poloviny, Myslím si, že ne ani do poloviny, má, má, má myslím, 45 stupňů na každou stranu, nebo 90 stupňů na každou stranu, teď si nejsem úplně jistý, můžete mě opravit v komentářích. Každopádně, 460 uh, alfa, velmi dobrá penetrace na APčku na heatu, dobrá pohyblivost a díky tomu, že máte otočnou věž, tak se s tím strojem dá hrát i celkem uh, dost agresivně. Výborný kamobonus, když stojíte. Tenhle stroj můžu rozhodně doporučit. Uh, Defender MK1, neboli Center Defender, v podstatě Centurion RAAC se zásobníkovým dělem, velmi dobrý stroj, strašný kladivo v osmičkách, tank je plně jako viable i v devítkách, máte dobrý turret armor, máte zásobník na 4 rány, 4x190 s krátkým interclipem, rozhodně dobrý tančík, velmi, velmi dobrý tančík. Gravedigger, gravedigger stojí 10 000 goldů, čemuž absolutně nerozumím, nevyplatí se gravedigger za 10 000 goldů, to říkám rovinu. asi k němu nemám nic jiného co říct a jdeme dál rovnou na chiméru, protože gravedigger je vysloveně za mě waste goldů. Chiméra za 10 000 goldů, a ta chiméra s tím burákem jsou trošku dražší, možná bych si počkal na nějaký drop, ale pozor na buráka, buráka si lidi kupou celkem dost. Chimera, britský osmičkový Metko, který naopak není v podstatě metko, ale je to velmi pohyblivá, spíš heviná s dobrým armorem, 440 dělem, co znamená velká alfa, 10 stupňů deprese, dobrá penetrace, máte OP spotřebáky, máte i reaktivní armor, máte i super přesnost. Dá se ta Chimera setapnout různýma způsobama. Je to velmi, velmi dobrý stroj. Troufám si říct, že je třeba top 10 osmičkový prémiák nebo v top 10 osmičkových prémiáků. Můžu rozhodně doporučit. Buráček, úplně to stejný. Jedno z nejlepších osmičkových medek, prémiových, francouzský, velmi pohyblivý stroj. Máte v ráno v zásobníku dvě rány 2x320. nabíte Cc20 sekund klip, ale ten interklip mezi těma nábojima máte a teď nechci kecat, dvě vteřiny, e, to znamená, je to úplně ideální, e, na někoho najedete, dáte mu dvě e, v přepočtu za 640, zajedete, změníte pozici, a ten stroj je extrémně výkonný. dva buráci v četě, e, je v podstatě tutoriál e, na winrate. Takže e, buráka 100% můžu doporučit. Mléčko, mléčko je za mě asi pravděpodobně nejlepší stroj z tohohle toho prvního týdne aukce. E, tenhle ten stroj je naprosto kladivo. V peči 9.1 dostal tankstny a pytle s pískem, to znamená, že je ještě lepší, než, než byl dřív. tak se vám dávají alfu, pytle s pískem, víc HPček. Je to extrémně dobrý stroj. U mě na YouTube naleznete uh, hned několik fakt povedených sešent záznamů streamů nebo videí s tím strojem, takže pokud uh, budete potřebovat nějaký vedejka na gameplay, tak doporučuji zapátrat v mém kanále, najdete myslím celkem dost mléčkového kontentu. Stroj rozhodně doporučuji a uh, opět bych si hlídal ty čísla, Uh, to stejný u Chiefa, to stejný u T752. Uh, asi se to bude potom price dropu celkem dost uh, prodávat. Drákula, každoroční stroj, 15 Goldů za sedmičku, absolutně se to nevyplatí, uh, strašně drahý, ale Drákula je legendární sedmičkový tank, který chce hrozně moc hráčů, uh, z nějak z nepochopitelného důvodu. Takže pokud jste chtěli Drákulu, je tady možnost koupit Drákulu. Chieftain, uh, velmi dobrá desítka, celkem levná desítka za tu cenu poměrce na výkon určitě dobrý stroj, což trošku podtrhuje i právě to, že už se prodalo 500 tanků. Já si teď nejsem jistý, jestli ty tanky začínaly na 5000 nebo 4000. To je jedno, ale uh, vidíme, že, že, jako, že se prodává celkem dost. Uh, Taková hrozně verzatilní uh, osmičková, uh, pardon, desítková, desítková, desítková britská hevina. Máte dpm -ku, máte dobrou pohyblivost, máte OK turret armor, uh, máte velmi silný hečka, který má, myslím, 105 mm pene, to znamená, dokážete natropit hroznou paseku uh, do boku a do, do zadku enemáku. Chieftain overall, výborný stroj, můžu jedině doporučit. Objekt 752, uh, tenhle ten stroj šel zatím koupit, myslím si, že no, jednou v bednách, anebo za ta, takový ten strašně drahý 150 Eček bundle. Uh, je to devítkový kolektor, to znamená, uh, později ho můžete prodat za goldy, za 5000 goldů. Uh, Disponuje dvouraným zásobníkem uh, 430 alfa, 4 sekundy interclip, což je celkem dlouho, ale nabíte rychle ten zásobník jako takový máte velmi dobrý armor a na ruský tank máte dobrou gun depresi. Nechci kecá, podle mě, máte 10 stupňů nebo něco takového. A ať vás tady nemystifikuju, tak se podívám, kolik má 252 účko, uh, kolik má 252 účko, té gun deprese, protože je to celkem důležitá statistik má 8, což je, což je velmi dobrý, je to strašně dobrý stroj, i takový plep jako já jsem s tím udělal uh, 3200 average, což si myslím, že je velmi dobrý a uh, ten ten stroj můžu rozhodně doporučit. Oh. do Rankedu je ten stroj dobrý, v chatě je ten stroj dobrý, velmi zajímavý drandítko. Poslední stroj, který tady zatím je, který jsem koupil i já na tenhle účet, protože jsem ho neměl, mám ho jenom na mainu, tak je Kunce Panzer, což je sedmičkový light, Uh, celkem uh, celkem fajn drandítko, uh, dobrá pohyblivost, OK dělo, uh, Má celkem pěknou legendárku, byl to jeden z prvních PBR tanků, takže je i celkem pěkný. A opět, pokud chcete nějaký stranda stroj, uh, něco na nižším týru, ten kunzet má není špatná varianta, ale ten mate je za mě uh, lepší objektivně za to. Jelikož je tady will be available soon, tak to znamená, že pravdě s největší pravděpodobností budou teda ještě další týdny aukce a je tady hodně okýnek, takže budou ještě, co krásu, je tady fakt hodně okýnek, takže budou ještě možná dva, určitě dva, možná tři další týdny aukce, takže, ale většinou ta aukce byla na tři týdny rozdílená, takže, tak, takže tak. Můžete mi do komentářů napsat, pro který tank si půjdete, nebo který, kterým který jste si už udělali radost. A taky mi určitě můžete napsat, který tanky doufáte, že tam budou. Protože já třeba osobně doufám, že tam bude 50 TP prototyp, což je klanový stroj z minulého roku, který jsem se udělal jenom na mainu a mega mě to štve, protože na mainu už pravděpodobně hrávat nebudu a mám Jaríska. A na tomhle tom chci mít střevo. Střevo ne, střevo tam už mám. 50 TP prota, protože je to strašně dobrý stroj. Takže tak, Doufám, že vám tady to video trošku pomohlo. Doufám, že a máte aspoň o něco víc jasno, co třeba koupit a na to se naopak třeba vykašlat. Přeji vám hodně štěstí. Nezaspěte aukci jako já loni, kdy jsem zaspal nějaký tanky, který jsem chtěl. Jakože doslova zaspal. Probíl jsem se ve 12 a tanky byly vyprodan. Takže vacha uh, bacha na to a uh, přeju vám Veselý Vánoce, užívejte nový tanky, užívejte sněžítka. Samozřejmě mi můžete i napsat, co vám padlo ze Snow jestli máte třeba karo, jestli máte střevo, jestli máte tanky, který jste chtěli. Tak jo, my se uvidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Rozhodně se můžete těšit na streamy právě s tím letím novým STRVčkem, s kterým teďka budu hrát hodně, protože já vždycky hraju nový tanky hodně. A my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se, zatím ahoj. A jo, v popisu už je odkazy Na jsem na extra kanál a taky na můj e-shop touchgear.cz, kde jsou opět nebo stále uh, nějaký poslední kusy merče ve vánočním balíčku A myslím si, že tam už je už jenom jedno jediný vínový triko a pak už jenom bílý trika a bílý mykiny Takže pokud chcete někomu nebo sobě udělat radost, tak pokud objednáte dokonce tohodle toho víkendu tak jsme schopni stač Giru garantovat doručení do Vánoc. Takže tak. Tak jo, díky moc, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.